Tak máme po E3. Já jsem Seven a vítám vás u dalšího dílu 90 vteřin. Nový Batman má problémy a byl pozastaven prodej. Port hry Batman Arkham Knight zřejmě nevyšel podle představ a PC hráči zuří. Hra obsahuje příliš mnoho bugů a navíc je hra uzamčena na 30 fps, které jsou navíc doprovázeny masivními dropy. Prodeje Batmana byly tedy na Steamu pozastaveny, dokud se problémy nevyřeší. Těsně po vydání Project Cars byl oznámen vývoj druhého dílu. Ten bude opět financován komunitou a vývojáři slibují více jak 200 vozů, 50 unikátních lokalit a přes 200 tratí. Závodit se bude v 8 různých disciplínách, ve kterých samozřejmě nemůže chybět rally. Nintendo hru Splatoon si oblíbili hráči po celém světě. Nintendo se chlubí milionem prodaných kusů. Mobilní aplikace pro The Division zřejmě nebyla dobrý nápad. Ubisoft se rozhodli zrušit, protože by prý příliš zvýhodňovala hráče, což by ve hře způsobovalo nerovnováhu. O tom, co bude obsahovat sběratelská edice Hitmana, můžete rozhodnout vy sami. Na oficiálních stránkách můžete hlasovat. Populární Steam hra nabízí $100 tomu, kdo najde chybu. Pokud během hraní Ark Survival Evolve najdete chybu, která by mohla mít dopad na hratelnost a především na servery, můžete dostat $100. Pamatujete si na automatické přidělení barvy pleti v Rust? Tak si jistě pamatujete ten povyk kolem toho. Nyní přichází něco dalšího. Rust vám ke Steam ID přidělí i náhodnou délku penisu. A tohle byla pro dnešek poslední zpráva. My se na vás těšíme zase za týden. Ahoj!